vidíš to, že to jde. To by musel kurva trefit díl. To ukáž, tak se to dělá. Můžeš? No to jo. Mončo, máš možnost dneska. Je tady otahovka. Já vím, ty kdo rozbít nemůžu. No Já to musím být opatrná. Řádíš se s tímhle a ty kdo musíš nechat být. Třeba to vyser, nebo jim uděláš domino, vole. Taky to je české auto, ne? No to chcíplo, ne? No to chcípe, jak se to taky má asi to pak To je nakořený, to docela bože, musím startovat s plynem. Je to chvíli. Na tohle to bylo nejlepší Suzuki Swift. Tenkrát dostal na ekologickou. Otalo. No. Chcípla mrcha. Ježišmarja. Tak ho převrátí brzo.